Vývojáři z Turtle Rock Studios učinili důležitý krok na cestě za vydáním Back 4 Blood. Hry, prostřednictvím které chtějí už bez přítomnosti Valve připomenout, jak skvělé byly oba díly Left 4 Dead a jak může oblíbená formule fungovat v moderním kabátku. Po alfa verzi, která byla před časem přístupná jenom vybraným hráčům, pokročilo Back 4 Blood k betě, kterou si už za 2 dny budou moci zahrát úplně všichni bez omezení. První kolo bylo nicméně k dispozici pouze hráčům s předobjednávkou nebo rovnou klíčem a my jsme pochopitelně možnost vyzkoušet si tuhle slibnou akci neodmítli. S upřímným zájmem a poměrně značnou mírou očekávání jsem proto strávil uplynulé dny v příběhové i PvP části a začínám mít obavy, že to Back 4 Blood nebude mít vůbec snadné. Pokaždé, když jsou někde výváři z Turtle Rock Studios v souvislosti s jejich aktuálním projektem zmíněni, fanoušci automaticky vystřelí již zmiňované Left 4 Dead. Jistě, americké studio se nikdy netajilo tím, že dělá duchovního nástupce své vlastní, milované, kooperativní akce. Neměli bychom ale zapomínat, že Turtle Rock Studios stojí také za asymetrickou multiplayerovou hrou Evolve, která nedopadla zrovna dobře. Zmínit tenhle neúspěch je nutné zejména s přihlédnutím k tomu, jakým směrem se Back 4 Blood stáčí a čemu bude v době svého vydání čelit, protože jak prokázala historie, pokud hráče hned na startu něčím znechutíte, případně se titulu nedostane dostatek pozornosti, jednoduše zemře kvůli nízkému počtu hráčů. U Evolve to byla agresivní snaha prodat co nejvíce DLC, což hráče odradilo a ve velkém se pak nevrátili ani do free-to-play verze. U Back 4 Blood to mohla být monetizace kartiček, které ovlivňují průběh hry ve všech módech. Vývojáři ale dali jasně najevo, že pokud mikrotransakce přijdou, budou se týkat jen kosmetických záležitostí. No a zatím nemáme důvod nevěřit. Už teď se ale mluví o ročním pásu s chystanými DLC, příběhovými částmi i novými hrdiny, takže ostražitost je stále na místě. Nesmíme také zapomínat, že Back 4 Blood dorazí jenom několik dní před Battlefieldem 2042 a ačkoliv nejde o typově shodné hry, nemusím vám asi příliš dlouho vysvětlovat, čemu že bude v polovině října věnována snad veškerá pozornost. Dost ale nářků a čertů na zdi. Back 4 Blood nabízí beta verzi části z kampaně společně s PvP režimem Versus, který funguje podobně jako v Left 4 Dead. Kampaň je zastoupena prvním aktem, jehož dohrání zabere přibližně 2 hodiny podle zvolené obtížnosti. K dispozici jsou 3 stupně a zatím se zdá, že vývojáři budou muset po skončení beta testu značně optimalizovat jejich rozdíly. Prostřední obtížnost se totiž v tuto chvíli stává efektivní stopkou snad pro většinu her, které jsem odehrál, což ale z druhé strany ještě posiluje nutnost vzájemné komunikace a spolupráce. I na tom bude Back 4 Blood z části závislý, protože pokud nenarazíte na uvědomělé spoluhráče, můžete i přes veškerou snahu skončit hodně rychle a přijít o část zábavy, která se ve hře nepochybně ukrývá. Platí to i bez ohledu na fakt, že jsou jednotlivé části kampaně velmi přímočaré a jenom zřídka musíte plnit nějaký skutečný úkol. V tom zatím vidím největší slabinu PvE režimu, u kterého se zřejmě začnete po velmi krátké době tak jako tak trochu nudit. Vyjádřit to jenom několika slovy, mluvil bych o nedostatečně napínavé atmosféře. Tu ale ovlivňuje spoustu aspektů, které už dle mého výraznou úpravou neprojdou. V designu jednotlivých lokací chybí vysloveně strašidelná místa, případně jakýkoliv nápad, abychom zkrátka neprocházeli seznam položek, jako je starý dřevěný dům, odškrtnuto, temný les, odškrtnuto, zničený přístav, odškrtnuto a tunely, hádáte správně, taky odškrtnuto. Nechci tvrdit, že kvůli tomu vypadá Back 4 Blood genericky, ale ze hry se v porovnání s Left 4 Dead vytratily ty úzkostné momenty, kdy jste si svítili jenom baterkou na zbrani a tam někde v dálce jste slyšeli smích šílené čarodějky, která posléze začala v záchvatu steku vysílat vaším směrem zástupy zombíků. Také zpracování nepřátel nepůsobí nějak originálně a co je snad nejdůležitější, nenajdete mezi nimi příliš rozdílů. Bez ohledu na to, že nejde o zombie, ale o infikované, základní typy se opravdu liší maximálně v tom, že někdo bezmyšlenkovitě utíká před hlavní vaší zbraně a někdo bezmyšlenkovitě vybuchuje ve vaší přítomnosti. Větší nepřátelé pak plní jenom roli nechvalně proslulých hub na náboje a jediné, co ve vás probudí, je urputná snaha poslat je k zemi, než strach a možná i mírné záchvaty paniky. Jinak řečeno, po pár minutách hry vás vlastně nic nepřekvapí, alespoň já přepínal na určitého autopilota, který zkrátka postupuje po vytyčené cestě stále kupředu. Vlastní střelba ale není vůbec špatná a je zjevné, že se vývojáři inspirovali u těch nejpovolanějších, tedy alespoň co se světa nevážně pojatých, ale fenomenálně populárních cíleček týče. Ano, Back 4 Blood působí jako Call of Duty od nepříliš výrazného zpětného rázu zbraně, přes celkové zpracování zbraňového arzenálu, až po ty malé červené křížky znázorňující úspěšné usmrcení nepřítele. Jediné, s čím jsem měl trochu problém, ale to vychází zejména z toho, že jsme betu měli k dispozici na konzoli, bylo vyvážení podpory míření a ne zrovna realistických trhanců zaměřovače směrem k nepříteli. Chápu ale, že na PCčku by takový problém odpadl a sám budu po spuštění otevřené bety zvědavý, jak hra funguje právě na počítači.
Příjemné také je, že už v betě funguje spojování hráčů napříč platformami a se stabilitou hry jsem neměl sebemenší problém. Ono ostatně už v tuto chvíli vypadá, že Back 4 Blood připraveno minimálně po technické stránce k vydání, a to díky skvělé optimalizaci a jenom marginálnímu výskytu bugů nebo nějakých glitchů. Ani to ale bohužel ještě nezaručuje, že se z Back 4 Blood stane zábavná hra, kterou si hráči s chutí zahrají i několik let po vydání. Při očekávaném porovnávání s Left 4 Dead totiž postrádám určitou lehkost a přímočarost, kterou se rozhodli výváři nahradit překomplikovaným systémem kartiček, vlastnosti jednotlivých postav, myriádou předmětů výbavy a plejádou částí, kterými lze vylepšovat jednotlivé zbraně. Při pohledu do inventáře nebo menu pro nákup v některém ze záchytných bodů jednotlivých misí potřebujete nutnou chvíli k tomu, abyste se zorientovali. Několik předmětů k léčení, vrhací předměty, pevně dané zbraně vaší vybrané postavy, zbraně ke koupi, které se v jednotlivých třídách od sebe příliš neliší, do toho přimíchané perky postav a pak zmiňované kartičky. Tohle všechno má ovlivnit průběh misí a zápasu, ale minimálně v betě je dopad takřka nulový. Výhody, které vám vhodná kombinace všech těchto vyjmenovaných věcí ve výsledku dá, příliš neovlivňuje způsob, jakým se Back 4 Blood hraje, a pravděpodobně je bude možné naplno využít až později, případně na vyšší úrovni obtížnosti. Například zisk několika bodů zdraví poté, co odklidíte nepřítele ručně, sebou většinou nese riziko ztráty více bodů zdraví od jednoho či dvou úderů, které od zombíka utržíte vy. Více nábojů pro všechny členy týmu, které jedna z postav aktivuje, je také určitá drobnost, když jsou náboje i na střední úroveň poměrně hojně zastoupené všude kolem. A například zrychlené přebíjení pak může v extrémním případě působit trochu komicky. Kartičky nicméně získáváte za směňování bodů získaných hraním kampaně, a to v táboře, který slouží jako centrální bod všech vašich výprav, a nutno přiznat, že každá další kartička je zajímavější než ta předchozí. Skládat je můžete zcela libovolně do svých balíčků, které pak platí pro další hry, případně si můžete zvolit některý z předem připravených. Jde o mechanismus, který se bude nepochybně rozvíjet, a nechci ho zatracovat jenom kvůli tomu, že nedostal tolik prostoru v betě. Stále mi ale přijde, že nakonec asi nepůjde o tak přelomovou funkci, jaký výváři popisovali v předchozích vyjádřeních. Vracíme se tím opět k jednoduchému kosení všeho, co se před vámi objeví, což ovlivňuje také nadstavba umělé inteligence AI Director, známá z Left 4 Dead. Vyjádřená je však pouze tím, že spawnuje nepřátelé na konkrétních místech podle toho, kde se nachází vaše skupina, případně posílá o jednoho či více tuších nepřátel víc, pokud jste s nimi měli v předchozích soubojích nějaký problém. Do hry vstupuje také otravný prvek v podobě vran a zamknutých dveří, který dokáže doslova odnikud přivolat další hordu zombíků. Ty první, tedy vrány, nesmíte vylekat, případně musíte zabít, než létnou, na což je dobrý molotov, ale už ne třeba granát, což je zvláštní. To druhé, tedy zamčené dveře, musíte pomocí kitu potichu odemknout, ale to pro změnu zase nezaručí, že se na místě zombíci stejně neobjeví. Druhá část bety, tedy režim versus, ve kterém se proti sobě staví skupiny živých hráčů, je velmi podobný tomu z Left 4 Dead. Má však trochu jiná pravidla, která se mi upřímně v celku zamlouvají. Co by lidé, musíte náporu zombíků odolávat co nejdéle a váš čas pak hraje roli ve finálním součtu, který určí, kdo vyhrál. Zombíci mezi tím mohou opakovaně volit mezi jednotlivými monstry či řadovými infikovanými a snažit se lidi zastavit. Po změně rolí se vše opakuje a kdo dokázal přežít delší dobu ve třech kolech, ten vítězí. Po vzoru Battle Royale akcí se navíc smršťuje prostor, ve kterém se můžete efektivně pohybovat, což přidává na hektice a konečně vás hra opravdu zažene do kouta a přinutí panikařit nebo skvěle improvizovat, samozřejmě podle toho, jak jste dobří a kolik máte štěstí. V tomto módu nakonec vidím větší potenciál nežli v příběhové části, jenom je škoda, že právě versus, alespoň v mém případě, trpěl na chyby ve spawnování, takže jsem velkou část zápasů prostě proseděl, co by divák, bez možnosti se jakkoliv zapojit nebo tento stav opravit. Když už se ale zadařilo, komunikace mezi hráči a vzájemná spolupráce vedla ke skvělým momentům, které by mohly tlačit Back 4 Blood kupředu. Pořád ale nad hrou visí spoustu otazníků a jsem upřímně zvědav, co na hru řeknou hráči, kteří se neúčastnili uzavřené části. Bude jim chybět atmosféra? Nebo třeba výraznější hudební doprovod, který tak skvěle fungoval v Left 4 Dead? A nebo prostě zvítězí hlad po pokračování téhle slavné série, nebo bezplatná možnost v úvozovkách zahrát si plnou verzi díky zahrnutí do Game Passu? Já upřímně nevím a ani po několika hodinách nejsem schopný odhadovat, jak to nakonec dopadne. Vývojářům bych přirozeně přál všechno nejlepší, protože základ je poměrně povedený. Zpřehlednit ale některé systémy by určitě neuškodilo, stejně jako odebrat otravné a rádoby cool hlášky dostupných postav a zahustit atmosféru.